Jo. Já už si dám. Myslel jsem, že to nepůjde, ale jde to. A nejenom rovně, nejenom rovně, dá se i zatáčet to. Tak dělej pekliáši. To píče. To vůbec nejde, ty vole. No to ve... Jízdy tady na tom. Na snoubí. Takže my nejsme žádný mrtky. My na tom pokojí. Je. Dělej oblouček. Dělej teď. Dělej. No, krása. Krásný. A další. Vole, to tu jedu. Dobrý, ale jsme tu paní nesundali. A oblouček. Hele, oblouk. Byl tam. Pokrčený nohy, pokrčený nohy. Hele, tu přední nohu. Ty lidi jsou jak maniaci, ty vole. Pokrčený nohy. Dobrý. Měj pokrčený nohy, no a teďko udělej oblouček. Tak ale dělej. Pokrčený nohy. Krásný oblouček. Hele, musíš se pokrčo snižovat vždycky, jo? Ale udělám, jo. Pardon. Dobrý, já budu to pokrčit.